Milí přátelé, představení už proběhlo a já předávám, poprosím, už malinko se sklidníme, vcházíme do jednoho z vrcholů 13. Gošárny. Poprosím, klid na chodbě, zavřeme dveře. Slyšeli jste pana učitela a místa. Dobřák. Je to tvoje, bratře. Děkujeme. Děkuji, Kore. Tak ve škole, že? Na místa a ticho. A pozor. Já jsem se dozvěděl na minulé gošárně, že někdo řekl, že se těší na moji přednášku, že to zase bude sranda. A proto jsem řekl, že je na čase to změnit. Tak, Igore, tak aby to nebyla teda zase ta sranda, tak já jsem se připravil a napsal jsem si vážnou přednášku a teď vám ji přečtu. Dobrý den, košárníci. Já vám dneska povím něco o pobytu ve tmě. Pobyt ve tmě začíná tím, že přijedete. Nesmát se. Ne, já jsem se nepřipravil, ale připravil jsem něco pro vás. Jsou ty Vánoce, tak jsem říkal, když pojedu na tu přednášku a budu o té tmě povídat něco, tak uděláme si takovou soutěž. A do té soutěže jsem dal tady soutěžní poukaz, je to pobyt pro jednu osobu ve tmě na 3 dny. Takže na konci budeme soutěžit o pobyt ve tmě na 3 dny. Ještě musím vymyslet ty pravidla. Tak jo, pojďme, řekneme si něco o pobytu ve tmě. Pobyt ve tmě, jak začít? Nebo jak to říct, jestli mám jít do té tmy, nebo proč bych tam vlastně měl jít? Jsou takový hlavní 3 směry, jak se to k nám může dostat. Když se ta informace k nám nějakým způsobem dostane, to znamená, uslyšíme něco o těch pobytech ve tmě, ať už teďka tady na gošárně, nebo kdekoliv jinde, tak prostě je to taková ta rezonance. Ono se to ničím neliší od toho, když se rozhodujete, jestli si chcete dát dobrýho nanuka, nebo si pustí dobrý film. Prostě je to nějaká metoda, jak se dostat blíž k sobě. A jsou takový nejčastější 3 oblasti, kdy se lidi rozhodnou jít do tmy. Ta první, ta je taková moje nejoblíbenější, nebo když to řeknu, je to z 90%, co lidé chodí do tmy, je ten důvod, že si chtějí v životě něco vyřešit. Já mám rád tady povídání o energiích, o bytostech světelných a tak dále, ale všechno žijeme tady v této hmotě, to znamená, že my potřebujeme řešit, ať se nám tady žije šťastně. A řekněme si to na rovinu, co řešíme nejčastěji? Vztahy, že? A naši práci a to naše bytí. To znamená, že když řešíme tady tyhle zásadní otázky, tak vlastně dostáváme spoustu informací, že? Spoustu informací nás ovlivňuje a my na základě toho potom vyhodnotíme, jak upravit tu cestu, jestli být s tím partnerem, jestli jít do jiné práce a co dělat. A právě ten pobyt ve tmě, ta podstata toho, že vy zůstanete sami se sebou, že vám nikdo nebude napovídat, že vám nikdo nebude říkat, co máte dělat, a nikdo vás nebude ovlivňovat, je o tom, že vlastně vy v tu chvíli, v té tichosti a v té tmě můžete naslouchat svému srdci. Délka pobytu většinou a doporučená je 1 týden. 1 týden ve tmě. A za ten týden má člověk možnost tady tyto věci si projít opravdu do hloubky. Já když to vezmu třeba k tomu nějakému životnímu poslání, k práci nebo k tomu, co člověk dělá, tak vždycky budu mluvit o sobě, máme třeba takový ty vnitřní hlasy, že? Prostě jedna strana říká tohle, druhý vnitřní hlas říká to. A teď o tím třeba člověk chvilku přemýšlí, no ale vyjdete ven a už zase jsou ty podněty z toho venku. A když jste opravdu v té tmě a
máte jenom prostor být sami se sebou, tak máte vlastně možnost naslouchat svému srdci. A to je vlastně to nejdůležitější. Nemáte vlastně prostor věnovat se ničemu jinému. Když si dáte do hlavy nějakou otázku nebo něco vám přijde, tak pouze vy si na ní můžete odpovědět. A jste sami se sebou. A jste sami se sebou hodinu, dvě hodiny. A ne, není to takový, jak v tým životě, že si řeknete, no dobře, tak to už jsem rozhodl, co dál. Ono se to vrátí. To znamená, že vlastně my tím srdcem potom procítíme všechny ty věci, které potřebujeme si v tom životě procítit a vlastně, aby jsme podle nich žili, tak vlastně v tu chvíli ta tma nám je vlastně spojenkyní a umožní nám tady tohle. Když to řeknu, co se týká té tmy z hlediska dopadu, když tam jsme, tak je to vlastně, že my se podíváme sami na sebe. Já potom budu mluvit o těch délkách pobytu, proč jsem třeba zvolil tady třídenní poukaz. Víte, my jsme v normálním životě, máme k dispozici, aby jsme se bavili, aby jsme se sdružovali. I tady toto setkání je prostě úžasný, že jsme se všichni potkali, ale prostě není tam to, že jsme sami se sebou. A když vlastně člověk je sám se sebou a má možnost se podívat jak kdyby sám na sebe a sám dovnitř sebe, tak tam objeví možná i tu podstatu svého chování, proč dělá určitý věci, proč se nějakým způsobem chová, proč se mu nějaký věci vrací. Takže to je vlastně o tom, že ta podstata je, že vy se dostáváte sami k sobě. Ono je to, já vždycky říkám, svým způsobem výjimečný, ale obyčejný zároveň. Protože my v tomto světě děláme všechno pro to, aby jsme se vlastně, aby jsme nebyli sami ze sebou. Jo? Ono není špatného na setkání, ono není špatného na povídání, ale všechno by to mělo vycházet z toho našeho středu, že já vím, kdo jsem, že vím, kam mířím, že vím, proč dělám ty věci, které dělám a nenechám se ovlivňovat někým jiným. Takže to je takový ten důvod, ten rizí, aby jsme si vlastně prošli ty věci a jako zastavili se v tom životě a věděli, kam jdeme. Jak ten pobyt ve tmě probíhá? Ještě než si řekneme, jak probíhá, tak se mě lidé často ptají, jak se na ten pobyt ve tmě připravit. Chcete vědět, jak se na něho připravit? Nijak. Na pobyt ve tmě se prostě nijak nepřipravíte. To vás osloví a když se rozhodnete, tak se prostě můžete už jedině objednat, protože jako nějak připravit se na to nende. Ke mně chodí spousta lidí, nebo co do chatek ke mně, že jo, pardon. Do chatek chodí hodně lidí a tam je vidět, že jako my se ničím opravdu nelišíme, ale každý máme jiný stupeň toho uvědomění. A když tam přijde někdo prostě úplně obyčejný člověk a jako říká, no tak nechá si to vysvětlit, a řekne, že mě to oslovilo a chtěl bych jít do té tmy, ale jako já o tím víc nic nevím a žádný duchovno nestuduju a prostě má takovou tu pokoru a tak tam stráví ten týden a přijde prostě třeba na obrovské uvědomění vnitřní. Oproti tomu tam přijde druhý člověk, který všude byl dvakrát, všechny ezoterické knížky má přečteny, skoro jak já, když jsem začínal. A pak vlastně tam nemůže sám ze sebou vydržet třeba takový člověk. Jo? Takže je to opravdu jako natvrdo se podívat sám na sebe. Takže do tmy se nijak nepřipravíte, ta vás pouze zavolá a buď poslechnete to volání, abyste se zastavili v tom životě, abyste prostě si udělali čas sami na sebe, no a v tu chvíli můžete přijít. Jak ty pobyty ve tmě probíhají? Tak přijdete, já vás tam na týden zavřu a za týden se pro vás stavím. No, to by se mě líbilo. Bylo by to jednodušší pro mě možná. A já to si dělám srandu. Takže pojďme. Na pobyt ve tmě přijdete, nemusíte si sebou nosit žádný speciální vybavení, stačí si prostě, když si vezmete normální oblečení. Igore, dávej pozor, ty do tmy půjdeš, jsem to práskl, veřejně. Takže vezmete si normálně pohodlné oblečení na doma,
A teď přijdete a většinou ty chatky pro pobyt ve tmě jsou jako přizpůsobeny, že to je vlastně speciální zařízení, který má jako jednu pobytovou místnost a je tam koupelna a je tam záchod. Ano, všude se chodí a všechno se dělá po tmě. A ten pobyt začíná tím, že se vlastně vysvětlí ty, řekněme, v úvozovkách pravidla, že tady se spí, tam se chodí na záchod. Ne, vy se smějete, ale ono je to důležité, protože v té tmě je opravdu potřeba říct, kam se chodí na ten záchod. A vlastně v té chatce svítí světlo. No, a o tom pobytu ve tmě si vlastně pak rozhodnete až vy, nebo ti lidé, kteří do té tmy nastoupí. Takže to není něco, že já bych přišel a zavřel někoho do tmy a tam je tma, on nemohl vylíst. Za první ten člověk si o pobytu sám rozhodne. To znamená, to světýlko, až mu to všechno vysvětlím, tak ten člověk, až si tu chatku projde, vyřídí si telefony, že? Hele, já jdu do tmy, už zasínám, jo? Takže... tak... Až vyřídí všechny telefony a SMSky, tak si zhasne. To znamená, je tam důležitý tady ten zlom, že prostě ten člověk se rozhodl sám, že si zhasne. A druhá věc, já odcházím, tak ho zamču na dva západy. Ale ten člověk si může otevřít kdykoliv sám. Ono tohle je velice důležitý nastavení, protože v ta tma všechno hodně zintenzivňuje. Já nebudu říkat nějaký násobky, prostě, že je to 10x silnější než něco. Opravdu všechno zintenzivní. A v té tmě, jak se člověk postaví sám sobě, přicházejí mu určitý věci, radosti, strachy, starosti, tak se všechno zintenzivňuje. A proto já vždycky lidem říkám, že jste tady dobrovolně. Můžete kdykoliv odejít. To znamená, že jak kdyby to ego, ten rozum, vám nemůže hodit něco ve smyslu, ale ty seš tady zavřený, chudáku. Ne, jako ta tma je dobrovolná. Ona je potřeba vnímat jako spojenkyně, která vlastně vám dává ten prostor pro to, abyste se našli vy sami. To znamená, že vlastně můžete si kdykoliv vržnout a za druhý můžete kdykoliv odejít. To je nesmírně důležitý nastavení, s kterým se pracuje. Není to pod tlakem. Třeba jeden pán, ten tam nastoupil a ten byl úplně takový obyčejný, jakože nebyl žádný jako duchovní rozvoj nebo že by si na něco hrál. A třetí den říká, hele, ta tma je tady super, to je lepší, než když jsem byl v minulém životě zavřený v Tibetu na 30 dní v kopce. Jo, takže tím jsem jenom odbočil do těch minulých životů. My se dostaneme i k porodům dneska. Takže to jsem chtěl říct, že to je to důležité nastavení. No a jak ten den potom probíhá v té tmě? Vy tam vlastně nemáte tam hodiny, nemáte tam mobila, nemáte tam vůbec nic, jste tam pouze vy sami. To zařízení té chatky je prostě, že je tam postel, je tam nacvičení. V případě, že chcete, tak je tam možnost si pouštět meditační hudbu, je tam speciálně upravený kazeťák z USB, přehrávačem. To znamená, že jste tam sami a máte jednu jedinou jistotu. Víte, jaká to je? Že jednou za 24 hodin přijde průvodce nebo ten opatrovník a přinese vám jídlo. To jídlo, to záleží, na čem se jako domluvíme. Většinou, nebo když je to u mě v chatkách, tak já nosím živou stravu, zatím už všichni dobrovolně chtěli. Říkám, ale ne, a říkám, kdybyste nechtěli živou stravu, tak ještě může být půst. Takže já přinesu to jídlo a ve čtyřech výsečkách, to vám stačí. A teďka stojím v té předsínce, protože ta chatka je vždycky oddělená, má jako předsínku zvlášť a pak má tu pobytovou místnost. A já stojím v té předsínce a říkám, ahoj Karle, jak se daří? A teď se ozve takový hlásek, jo, dobrý. A tak já vždycky říkám, donesl jsem jídlo a pak se ptám toho člověka, jestli chce, abych za ním šel sdílet. Co to znamená, to sdílení? To znamená, že
Když za ten den ten člověk tam ty první hodiny prostě co stráví, chce se mnou o něčem mluvit, jo, něco se mu prostě, něco si uvědomil, jo, prostě úplně obyčejný lidskýho, jo, není to, že bych prostě já uměl něco, co ví, ne, prostě, ale on chtěl o tím mluvit, co mu přišlo, co zjistil, tak mě pozve dovnitř. A když mě pozve dovnitř ten člověk, tak já tam přijdu, sednu si a mlčím. Tam je důležitý vždycky ten dotyčný, kdo tam je v té tmě, tak začne vlastně to téma. Jo? Abych já tam prostě s něčím nepřišel, a hele, dneska jsem zažil tady na gošárně, tady tohle, a člověk tady medituje, že jo, prostě něco tam. Jo, takže vlastně ten člověk otevře to téma a já mu to vlastně pomáhám zrcadlit. Není to, že já bych mu tam něco začal vykládat, hele, a já si myslím, já jsem něco takového zažil. Takže ten člověk o něčem začne hovořit, já mu to zrcadlím, prostě bavíme se o tom. Vždycky platí to pravidlo, nezačínám já téma. A dobereme se třeba nějakému výsledku. Na tím je krásně vidět, jak jsme rozlišní, že? Když přijdu do té chatky, tak s někým třeba za celý týden nepromluvím ani jediný slovo, nikdy mě nepozve dál. A z toho zase tam třeba někdo přijde, a ještě nezavřu za sebou ani dveře, pojď dál, a sedím tam 3 hodiny. Jo, takže opravdu je to rozličný a sdílí se to, probírají se ty témata. A teď se trošku vrátím k té historii, protože ono to pochází, ono je to průřezem hodně civilizací, ta terapie tmou, nejznámější vlastně asi z Tibetu, ten odkaz, kde chodili na 49 dní. A tam vlastně oni byli zavření sami, že s nikým ani nekomunikovali. A protože jsou mezi námi i tací, kteří jsou už, řekněme, v tým duchovním rozvoji na vyšší úrovni a nechtějí být ani rušení slovem, jo, že já tam přijdu a zeptám se, hele, jak se daříš, že? Tak já jsem přemýšlel, jak to udělat, abych s těma lidma jako věděl, že jsou v pořádku, ale nerušil je tam slovem. Tak vlastně to dělám tak, třeba kdyby Igor se mnou nechtěl mluvit, tak mu řeknu, hele Igore, já přijdu, ale bude to bez mluvení, a když otevřu dveře, položím misečky, tak pak si stoupnu ke dveřím a zaťukám nějaký kód na ty dveře. Třeba 2x ťuknu a ten druhý mě musí taky 2x ťuknout. Ťuknu jednou, ten zase jednou. Tak udělám pár sekvencí a když ten dotyčný jako odklepal všechny sekvence, tak to znamená, že asi neleží na zemi. Že se nic nestalo, takže já odcházím a za 24 hodin zase znovu. No a tak to probíhá a probíhá to celý týden. A teď se vrátím k těm porodům, co jsme tady měli, protože jedna paní 5. den říká, hele, já už se tak těším do toho života, mně to přijde jak nová inkarnace. Jo, protože ty uvědomění jsou opravdu tak silný a oni jsou tak silní, jak si my dovolíme, aby silnými byli. Byť se budeme zapojovat do nějakého výzkumu, asi z největší pravděpodobnosti i, tak si vám můžu říct jednu takovou věc, kterou mají všichni při těch pobytech společnou. A to je, co si z toho pobytu odnesou. Vy tam můžete přijít s nějakou představou. Jo? Můžete přijít, že si vyřešíte vztah, že si vyřešíte práci, že budete komunikovat s andělama, prostě můžete tam mít jakoukoliv představu, ale pokud přijdete, a teď to je takový společný jmenovatel, prostě s pokorou, tak to je to nejsilnější. Když člověk prostě přijde s pokorou a je otevřený tomu, co přijde, tak si z toho pobytu odnesete úplně nejvíc. Je úplně krásný vidět a opravdu zase to zopakuji, nikdo nejsme výš nebo níž, ale každý jsme někde jinde z hlediska pochopení a rozvoje, jak to tady všechno funguje, že jsme jinak otevření srdcem a egem. Že? Někdo je prostě žije v tom egu, někdo žije víc v srdci. Takže když tam třeba přijde někdo, kdo má prostě ten rozum, to ego úplně prostě jako silný, tak já prostě ho ubytovávám. A já to třeba teď vysvětluji. No jasně, to je jasný záchod, jo, no, co nechceš vysvětlovat. Že? Dobře, tak dobře, říkám, já vám budu nosit to jídlo. No tak však to je jasný, to tady položíš, tak běž. No. Tak já jdu, že? Tak odejdu.
tak se vždycky třeba na toho člověka tak podívám a opravdu je to, přátelé, jenom otázka pokory a otevření toho srdce. Já vždycky říkám, jako mě hlad můžete, ale hlavně nelžete sami sobě. Protože to jsou tak silný stavy uvědomění a pak, když tam jako přijdu a ten člověk se začne otvírat, prostě začne prostě pustit tu hlavu, to ego a otevře to srdce a začne si to uvědomovat, ty věci, jaký to má v životě, proč to tak mám, proč se mě ty věci dějí, tak to je prostě to nejkrásnější, když vidím, jak prostě z té tmy potom vychází druhý člověk. Jo? Takže pokud byste někdy zvažovali terapii tmou nebo vůbec to zastavení se při tom pobytu ve tmě, tak tohle je to nejsilnější, co můžete udělat. To je ta jediná příprava, otevřít to srdce prostě a říct, ať co mě tam přijde, tak tomu budu otevřen. A pak přijde to hlavní, přátelé. Proč jít do té tmy? Něco si uvědomit. No abych potom, když vylezu ven z té tmy, abych to v té praxi realizoval. Chodí tam spoustu lidí, mohl bych prostě říkat konkrétní vysoký posty, který který zaujímají. Ale já se spíš vrátím k sobě, ať se zasmějeme. Já když jsem vešel poprvé do tmy, tak jsem vlastně byl podnikatel, že golf a tady tyhle věci. A když jsem prostě vyšel z té tmy, tak jsem pochopil, že prostě takhle ne. A teď jsou dvě možnosti. Teď jsou ty dvě cesty. Buď vyjdeme z té tmy a zase se vrátíme do těch starých kolejích, necháme se tam stáhnout, vymluvíme se na někoho, vymluvíme se sami sobě, proč to vlastně nešlo. Nebo si to přiznáme, nebo bouchneme do stolu nebo do židle a řekneme a dost, takhle ne. Já už prostě nebudu dělat ty věci, které nechci. Prostě já jsem to věděl v té tmě, jako když jsem byl sám úplně ze sebou. Já jsem to cítil, že prostě nechci chodit do té práce. Já jsem si to přiznal. Já jsem si to přiznal natolik, že jsem zavřel firmu, kterou jsem budoval 5 let. A to záleží ale na každém z vás, nebo na každém, kdo tam do té tmy jde, jestli potom ty rozhodnutí, a ono to není o tom zavírat, bortit, ničit, říkat, že je něco špatně. Zkusit najít cestu. Ale začít to žít tak, jak ten život víme, že my ho žít můžeme v tom štěstí. Protože v té tmě si to můžeme uvědomit. Je to jedna z metod, jak se dostat k sobě a přesto jak zastavit sám sebe a tu svoji mysl a to ego a ty tlaky z toho okolí, abych prostě teď jsou tady týden sám se sebou a nikdo, kromě toho Vladimíra a tento, když s ním nebudu chtět mluvit, tak ho sem nepozvu, mě do toho nebude kecat prostě. A máte možnost tak obyčejně se potkat s tou malinkou dušičkou. To je, přátelé, nejkrásnější na té tmě. Já když od tamá odcházím, tak vždycky děkuju, protože úplně cítím, jak ti lidi se proměňují. Jak vlastně oni jako ucítí, co sami chtějí. To je takový jeden obrovský moment, kdy se vlastně nemění nic a mění se nějaké nastavení ve mně. A teď to vrátíme zase na gošárnu, tady na ty bytosti úžasné. Já se přiznám, že mám opravdu, nechci říct radši, prostě líbí se mě ty změny u lidí, ale je zde s námi v našem hmotném světě, je přítomný i ten jemně hmotný vyšší svět. Je tady spousta lidí, kteří o ním ráda mluví, líp o ním bude mluvit než já. A ta tma je i místo setkání s tímto světem. Mohl bych vás tady vám začít vykládat teorii o tom, že první až třetí den ve tmě se děje tohle z fyziologického hlediska, z lékařského, třetí až pátý den uvolňuje se DMT molekula, epifýza, hypofýza. Jako já to vím, ale je to prostě, když jsem to studoval před 2 rokama, vzhledem k tomu, že jsem se s hypofýzou, ani epifýzou, ani DMT molekulou osobně nepotkal a nepotřásli jsme si rukou, tak vám o té teorii moc neřeknu, ale já vám řeknu o tom, co jsem v té tmě s těma lidma zažil. Na teorie je spousta knih, ale když to zažijete, přátelé,
když s těma lidma jste a oni prostě řeknou, najednou sedí a říkají, já nevím, co mám dělat, tady je takového světla okolo mě, ať mám zavřený oči, nebo ať mám otevřený. Když mě řeknou, já jsem se potkala se svým andělem strážným, já jsem našla svého průvodce, teďka nedávnej zážitek, jedna slečna tam byla, našla svého průvodce, začala s ním komunikovat. Ona s ním měla zážitek, ona říká, asi před pár měsíci ke mně přišel nějaký skřítek ve snu a kopnul mě. A já říkám, no tak jo, tak jsem nic na to jako, jenom tak říkám, jo. A ona říká, a dneska se mě jako zase ke mně přišel. A já říkám, tak se ho zeptej, jako co po tobě chce, nebo proč za tebou přišel. A přišel jsem na druhý den, ona mě začala povídat o tom vlastně, že to je její průvodce, a že ona mu nenaslouchala a že on že už nevěděl, jak, co má dělat, takže k ní přišel a kopnul ju. Jo? Takže to jsou tam takovýhle, ten druhý rozměr je opravdu ta to napojení, řekněme, na ty vyšší světy, na ty jemně hmotné bytosti, které tam opravdu přichází. Oni jsou zde mezi náma teď, oni jsou zde všude okolo nás pořád. Ale v té tmě, když prostě opravdu tam dochází asi k nějakému tomu uvolňování těch DMT molekul, v podstatě dá se to i přirovnat, to otevření těch kanálů se dá přirovnat, ať už je tady hodněkrát zmíněná ayahuasca, nebo prostě i nějaký chemický preparáty zvaný třeba jako LSD, který nám vlastně otevřou pohled do jiných dimenzí. Tak vlastně to stejné se děje i v té tmě. Jak, kdy a přesně jsem nevypozoroval a myslím si, že ani nikdy nevypozoruji, protože je to velice individuální. Takže i tohle tam lidé zažívají. Když jste městě a pracujete s tím, že vlastně tam jste dobrovolně a můžete kdykoliv odejít, tak ono vás třeba něco vyhazuje z té tmy. To jsou tam takový úsměvný příběhy, jako vemte si, co to ego si dokáže vymyslet. Jo? Řeknu příklad, třeba jako, že ta voda, jo? Že pijete vodu a teď ta voda vám přestane chutnat a to ego vám řekne tak a musíš z té tmy odejít. A tak já vždycky říkám lidem, hele, jsi ty dobrovolně? Igore, budeš tam dobrovolně? a říkám, a můžeš kdykoliv odejít, ale je dobrý počkat na mě. A pak si o tím promluvíme, že? A já vždycky přijdu a sednu si a ono je to třeba tak v 10-15% a je to v pořádku. Tam přijdu a ten dotyčný mě řekne, jeden pán, o tím vám řeknu, dneska končím. Já říkám, v pořádku, tak jako končíš, tak říkám, chceš o tom mluvit? On říká, no tak jo. A no já mám nějaký problémy a já radši pojedu lyžovat tam nahoru a něco se projít. A já říkám, tak jo. A tam se budu mět líp. A já říkám, myslíš, že se tam budeš mět líp? Tam si od toho odpočinu. Říkám, jo, tak tam jeď. A říkám, myslíš, že se to vyřeší? No, nevyřeší se to. A říkám, a tady by se to nevyřešilo, když se na to podíval? A já se na to nechci furt dívat. Říkám, tak se na to nedívej, tak běž na ty hory. Tak já ještě to zkusím zítra. Říkám, jak chceš, no, tak zase odejdu, přijdu na druhý den. Dneska končím. Říkám, no tak končíš. A teď to bylo taky vtipný, protože každý den, co jsem tam přišel, tak dneska končím. Když jsem přišel poslední den, říkám, dneska končíš. Ty pobyty ve tmě opravdu je odzkoušený, že je doporučená doba těch 7 dní. Většinou první 1, 2, někdy 3 dny se prospí. Jo, opravdu, jako my jsme tak jako lidé unavení, že prostě tam přijdem, zapadnem a prostě prospíme to, najíme se takový ty základní lidské potřeby. Ten 3., 4. den už se jako tak začneme rozkoukávat a řešit ty témata. Jo. 5. den už se nám nechce spát a to už to prostě frčí, jo? Protože jako člověk je vyspaný,
teď to zobecňuju, jo? Každý to má individuálně, ale bych vám to trošku přiblížil, tak ten šestý, sedmý den je to fakt o té vlastní práci. Ale je tam takový přelom, protože třeba ne každý řekne, hele, těch 7 dní mě přijde dost, anebo třeba, když si někdo potřebuje jenom něco jako vyřešit, jo? Něco jako prostě potvrdit, jako, že mám to v tom životě dobře, nebo to nemám dobře v tom životě, tak se chodí, já tomu vždycky říkám, tak na tu zkoušku, a to jsou právě ty 3 dny, když si člověk chce jako vyzkoušet ten pobyt ve tmě, nebo že má nějaký strach, jestli tam sám ze sebou vydrží. Já říkám, to není, jestli vydržíte ve tmě. Vždycky ta odpověď je, vydržím já sám ze sebou. Ono to tak je, ale ono to není špatně, někdo se sebou nevydrží, že? Takže vlastně to zkušební období, nebo takový to rozřešení třeba, co v té práci, udělat to tak nebo tak, zůstat tam, co s tou manželkou, zůstat s ní, nezůstat. Mě volal jeden pán, já bych šel do té tmy a mě nechce pustit přítelkyně. A já říkám, jo, a jak to? Ona říká, no, prý slyšela, že po pobytech ve tmě se lidi rozvádíjou. A ono, já říkám, jo, tak to je. My víme, že aj se lidi rozvádíjou, aj když do té tmy nejdou, že jo. No, takže opravdu všechno se to tak zesílí, přijdete na ty věci, pokud na ně chcete přijít, nebo si odpočinete. Je to krásný vždycky vidět, když člověk má fakt to ego, ještě, že si musí to ego něčím projít, musí být nějak zpracovaný. A vždycky, když potkám nějaký lidi a ten někdo něco začne vykládat, tak už tak jako podvědomě si říkám, člověče, 7 dní ve tmě a to by na světě bylo krásně. No. Já vám řeknu ještě jednu věc, protože ty pobyty ve tmě jsou, vlastně oni přišli tady, řekněme, byli z toho Tibetu, přenešeny, začalo se s tím v Německu, v České republice. Tady to poskytuje nějakých 10 lidí, každý do toho dává tu svoji esenci, takže prostě pročíst, najít si vhodnou chatku, najít si poskytovatele, který vás zaujme, chatku, která vás osloví. A já teď bych měl použít takový to, když jsem byl napojen, ale já to říkám ze srandy. Mně přišla myšlenka, když jsem chtěl tu chatku stavět, tu první, že bych to spojil nějak s elementama. A první chatku jsem postavil vlastně v zemi, ve skále. 3,5 metru je vlastně zapuštěná v zemi. Takže je to chatka elementu země. Takže vlastně ještě ten pobyt je umocněn tím, že vlastně je tam silná energie té země. A když jsme se rozhodovali o druhé chatce, tak ta druhá chatka jsem postavil s kamarády, s přáteli, jsme stavili s elementem vzduchu. To znamená, že ta chatka je zase 2 metry nad zemí. Takže ještě je dobrý vlastně to prostředí, že si člověk může zvolit to, jestli chce jako být přitáhlej k zemi, nebo jestli chce jít nahoru. Nemáme tady přátelé Igora. Kterou si myslíte, že si vybral chatku? Co? Igor zemi. Takže to je ještě jeden rozměr, že vlastně člověk jako to může podpořit tou energií. Tak. Napadá vás něco, co jste se chtěli zeptat? Jestli budeš. Jo. Element ohně, to už vím, element ohně bude pyramida, protože pyros, takže pyramida. Ale to všechno uvidíme. A Igor přichází, my jsme o ním nemluvili. Tak, napadá vás ještě někoho, nebo něco k pobytu ve tmě? Já bych moc poprosil, vzhledem k Mirečce, kdybys byl, nebo nejen k Mirečce, k těm, kteří nebyli minulé, jestli by si prosím byl tak hodný a odvyprávěl příběh o hledání vhodného místa na pyramidu na zahradě. Jo. Děkuju. Ono těch příběhů, který s těma lidma zažívám, tak je spousta. Spousta, co se týká takového toho denního života, těch rozhodnutí, za který jsou moc vděčné, že s nima můžu sdílet.
ale i ty spirituální věci jsou opravdu hodně zajímavé. A většina z těchto zážitků, pokud o nich mohu mluvit, vždycky se toho člověka zeptám, jestli o tom můžu říct, tak opravdu je silný kafe i na gošárnu. Já jsem postavil pyramidu v Prostějově a teďka, jak se rozvíjí místo v srdci, tam vlastně, kde ty chatky jsou postaveny, tak jsme se rozhodli, že ho tam přestěhujeme, aby ta pyramida tam byla. No a tak já jsem chodil a vybíral jsem místo pro tu pyramidu, kde tu pyramidu prostě postavit. Už jsem opustil takový, že si tam jako někoho pozvu, ať mě řekne nějaký proutkář, prostě kde by to mělo být. Tak jsem chodil po tým pozemku a vybíral jsem to místo. A nikdo o tom nevěděl. Já jsem jenom řekl, že ten záměr, že prostě ta pyramida se tam bude stěhovat. No a tak vybírám to místo a přijel jeden zájemce pro pobyt ve tmě a tak jsem ho ubytoval. A to byl takový člověk, on byl fakt jako hodně pokorný a úplně obyčejný. Já jsem se ptal, a tak co, jako zajímáte se o něco, že? Vždycky s těma lidma tak rád na to téma popovídám, o co se zajímá. On se vlastně nezajímal o nic, jenom o život. To bylo krásný. On se zajímal jenom o život. A ta tma ho oslovila, že? No a tak jako, já už jsem byl zvyklý na ledasco, a když jsem přijel na první sdílení, tak to byl takový fičák. Jo? On říká, hle, no dneska jsem byl v minulých životech. Říkám, jo. A teď mě začal vykládat své minulý životy, kde všude byl, a jak začal komunikovat, tak říkám, to je teda síla, jo. To je právě to, proč jsem nechtěl vykládat ty ve vší úctě nějaký ty poučky o tým DMT, uvolňování epifyza a tak dále, že to nachází třetí až pátý den, když se mi to objevilo u člověka, který tam prostě přišel prostě hned první den. Jo. A pak jsem přišel, myslím, druhý nebo třetí den a na to sdílení se ptám, jestli se mnou chce mluvit a on mě říká, jo, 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 pojď dál, sedni si tam. Říkám, nestandardní, ale dobře. A tak jsem jako přišel a mě říká, hele, než začnu, tak mám pro tebe jeden vzkaz. A já říkám, jo, tak jsou otevřený, že všemu. A on mě říká, hele, včera jsem jako vycestoval, že tam nechal tělo, že? Tak to je standardní, to už mě nepřekvapí. A potkal jsem se s jedním člověkem, měl takový dlouhý vlasy. A on mě říkal, že mám vzkázat něco tomu člověkovi, který mě umožnil ten pobyt. Já říkám, jo, a co mě vzkazoval? No ještě bych ti měl říct, to byl faraon. A já jsem, přátelé, den předtím, než jsem toho člověka ubytoval, nebo tak nějak to bylo prostě, tak já jsem si na tým pozemku, který je poměrně rozlehlý, tak jsem našel jedno místo a říkám, jo, tam postavím tu pyramidu, ale ještě si to nechám tak dva dny prostě projít jako hlavou, že? Ještě hlavou, že pořád. Jestli je to ono. No a ten pán mě říká, no takže, ten faraon, že tě má vyřídit následující. To místo pro tu pyramidu jsi vybral správně. Takže proto vždycky, když chodím do té chatky pro pobyt ve tmě, tak se prostě skloním a poděkuju, protože oni se dějí ty věci tady na téhle materiální rovině, ale pak současně a vedle nás, možná v tuhle chvíli úplně stejně, se odehrávají spousta jiných věcí a proudí okolo nás spousta informací, na které my nejsme připraveni nebo vyladění. A ta chatka ve tmě prostě, to, že člověk je sám ze sebou, nepoužívá mobilní telefony, prostě nebaví se s dalšíma lidma, prostě vyčistí se úplně a je sám a naslouchá sám sobě, tak se nám může podařit zachytit zprávy, poselství. Je to jedna z cest. Takže i takhle, i takové zážitky tam jsou. Ještě se třeba připojím teďka jednu z posledních, ta byla krásná, tam přišla jedna slečna a taky prostě vyloženě pracovně a vztahově si tam řešila věci a pak mě říká, hele, já ti něco musím říct, co se mně stalo. A tím taky navážu krásně na gošárnu, když jsme tady na jedné z gošáren poslouchali poutníka, který vykládal, jak astrálně cestuje. A ty nějaký techniky, že? Ona mi říká, no představ si, včera tak ležím a najednou vidím, jak se vznáší nad svým tělem, jsou spojená zlatou nití a odcestuju si na niagarský vodopády.
A pak jsem si vzpomněl a teď mě začala vlastně povídat, jak cestovala. A říkal, to je krásný, že? To je dobrý tady v té tmě. A já říkám, ty, a víš, co to bylo? Ona mi říká, no to, co jsem tě popsala. A říká, a víš, jak se to celý jmenuje? Ona, ne. A já říkám, to je astrální cestování. Ona říká, fakt jo? Říkám, no. Takže takovýhle věci se tam dějí, ale já ve vší pokoře si troufám tvrdit, že, nebo říct, a tak to cítím, že to je takový ten bonus. Jo? Že podstatně to silnější tam je, aby jsme byli ukotveni tady v té zemi a vyřešili si jako šťastně ke svému štěstí ten život. Takže já vždycky mám obrovskou radost a nadšení, když lidé, kteří tam přijdou, tak prostě se někde posunou v tom životě, nebo jako, že ví, kam to rozhodnutí svoje životní mají udělat, že? Nebo když někdo odchází a řekne, hele, už nebudu mít pochybnosti, tu práci dělám správně, nebo jenom tam musím změnit něco. Jo? Tak to si myslím, že hodně, nebo cítím, myslím, jo, že to je hodně silný a že to je to, co nám hodně pomáhá, že pak nepochybujeme sami o sobě. O tom, co děláme, proč jsme tam, kde jsme a že víme, kam míříme. Tak. Máte nějaké otázky? No? Jo, je to krásná otázka, jestli tam byl někdo, já to řeknu nahlas, kdo nic nezažil, nic si neuvědomil a odešel. Takový tam nebyl, ale byl tam jeden, co si to myslel. Jo? Ve vší pokoře byl tam jeden pán, který prostě řekl po jedním dnu, já mám všechno vyřešený, já všechno vím, já tady nemusím být. Já, když jsem ho slyšel, tak jako bylo úplně cítit to ego, jak z něho mluví, jo? A já mu říkám, to je super. On říká, tak já půjdu. A já říkám, tam jsou dveře. On říká, nebo že bych tady ještě chvilku zůstal. Jo, takže prostě, ona je to jak taková cibule, ona se to odkrajuje z každého, když si člověk něco uvědomí a jde dál do sebe a dál, takže já můžu zase mluvit jenom o své zkušenosti, že to je prostě na hodně dlouhodobých pobytů, abych se úplně dostal. Ani nevím kam, prostě pořád člověku vystávají nový a nový věci, co si uvědomuje, co prožil, proč jak se choval, takže nesetkal jsem se s tím. Pokud je člověk upřímnej sám k sobě, jo, nelže sobě, já říkám třeba nemluvte, neříkejte mi to, ale nelžete sami sobě. Takže jako osvíceného člověka jsem tam ještě neměl. Ano, Igore? Můžu se zeptat, přátelé, kdo z vás, tak jak to posloucháte, uvažuje o pobytu ve tmě? Dobře. A teď se dovolím zeptat, kdo o tom začal uvažovat z těch, kteří se teď přihlásili až v průběhu této přednášky, nebo ovlivněn touto přednáškou. Ano. A teď se dovolím zeptat, kdo si myslí, že tam nechce, že zatím nechce, nevydržel by, nebo ho to nezajímá, z jakéhokoliv důvodu, kdo ne. Ano. Je alespoň jeden z vás ochoten říci proč? Honzo. Já momentálně teda necítím potřebu, že by to byl pro mě ten dobrý, správný přínos. Já momentálně pořád mám v sobě takový pocit, že mě to tak trochu stresovalo. Já bych měl představu takovou, jako já mám představu takovou, že bych radši, jak ten pobyt v té tmě volil, někde jako malou chatičku v přírodě, v lese, kde by vůbec nikdo nebyl, kde by byl úplně sám, ale byl bych sám ze sebou, ale ve světle. A já bych doporučil ještě, aby tam nebyla elektřina a aby se zabednila okna. Dobře, Honzo, dobře, děkuju. A teď jenom ještě, jestli někdo by se podělil, proč do tmy?
prosím, z těch, ještě jednou poprosím ta, ty ruce, ten les, a teď se nezvedne ani jedna. Ano, ano. Proč ano? Tak já jsem proč ne. Aha, tak ale to už jsme, dobře, proč ne? Já myslím, že to jsou krásné odpovědi, určitě. Že ne všichni jsou potenciální pacienti. Jo, určitě. Potenciální pacienti od života, je to jedna z cest, těch cest je spousta. Jo? To určitě není o tom, že jako všichni do tmy. Jo? Ta duše Adá do toho musí buď dozrát, nebo se to k ní musí dostat a třeba ten člověk tam ani vůbec nemusí. Takže je to dobré o tom vědět, že je jedna z možných cest, jak se dostat sám k sobě blíž, pomocí třeba terapie tmou. Jo? Tak ještě dotaz? Období, třeba si, jestli to děláte v jakémkoliv ročním období, jestli třeba v zimě tam není zima, nebo v létě horko, protože to zase jsou takový rušivý element. Ty jsou úplně nezávislí vlastně na počasí, takže to je celoroční. To jsou vlastně domečky nezávislí. Můžeš ještě prosím tě, Vláďu, kratičce říct o tom různém typu těch dvou chatek? No, já už jsem to říkal, víš, ty jsi tady nebyl. Ty chatky jsou vlastně, já to jen doplním, ty chatky jsou vlastně, mají vlastní vytápění, jedna z nich už má i rekuperační jednotku, takže vlastně ten člověk si tam reguluje sám teplotu a i si tam sám větrá, kdy chce, takže to je úplně nezávislý. Jo. Jaký je o to zájem? No, já mám dvě v tuhle chvíli, nebo máme dvě v místě v srdci s Lucií a jsou asi na půl roku dopředu už obsazený. No. Jako já osobně jít? Já jsem musel udělat to, co vlastně do Katky chce jít kdokoliv. Musel jsem se objednat přes internet a zarezervovat si to, takže v únoru jdu do tmy. Prosím? Jo. Já teďka přemýšlím, Igore, na závěr jsem tady udělal takovou, na sebe takovou s tou soutěží, že? A s tím dárkovým poukazem na ty tři dny. Igore, jaký vymyslíme, jakou tu soutěž vymyslíme? Napadá tě něco? Nějaká vylučovací, kdo to dá? Já jsem chtěl říct, kdo už je osvícený. Protože jsem si byl vědom, že by ten poukaz Vláďa už ušetřil. Ale zápětí jsem si uvědomil, že to není fér, protože kdo je osvícený, už tam potřebuje. To je právě ta absurdita toho našeho života. Ještě to domyslím, Nevláďa, bude tady ještě chvíli povědět. Dobře. Prej hlasování. Losování! Tak prosím vás, doneste losa, budeme losovat. Takže ano, je tady nová disciplína, nejelegantní pojede na losu. Přátelé, já moc děkuju, my jsme se domluvili, že tentokrát to bude jakoby víc do hloubky a moc ti, Vláďo, děkuju. Díky a těším se. Uf. Já se vám přiznám, že si to zatím neumím tak úplně představit a mám tendenci předtím si dát vypasánu, abych mě, nebo nějak si osvěžit nějakou meditační techniku, ale přitom vím, že jsou to jenom hrátky mysle, rozumu a velmi dobře jsem poslouchal té radě, že jedinou, nebo nejdůležitější přípravou je ta pokora, jakož i pro život sám. Vláďo, moc díky. Děkuju za to světlo a radost
z duchovní cesty někteří, a dokonce částečně včetně mě, přinášejí někdy takové chmurné podtóny, jakoby takové určité těžkosti, kterou i já stále ještě někdy pociťuju. A ty seš ten, kdo přináší radost, světlo. Ale taky to nebylo zadarmo a nebylo to snadné. Je to tak? Tak to v životě chodí. A proto jsme lidi. Wow, Vláďa. Milí přátelé, je tady ještě takové jedno nečekané malé vystoupení. Na závěr, před obědem, nás ještě jedna gošárnice chce kratičce pozdravit a vysvětlit, proč jezdí na gošárnu. Je to na požádání. Vyslovila přání promluvit. Já začnu, aby Viktorka se trošku, že já jsem začala jezdit na gošárnu před, vlastně už je to dneska přes 2 roky, a zhruba tak asi před rokem jsem poprvé sebou vzala svoji dcerku, že jsem to jako zkusila, co to udělá. A teď Viktorka říkala, že bych chtěla něco říct do mikrofonu, a jsem se ptala, co. Ona říká, že bych chtěla říct, jako proč sem jezdí. Tak, jo, tak jestli jenom třeba bylo zajímavý, jak se tady třeba cítíš, nebo proč jako tady s náma jezdíš. Teď tady měly být nějaký děti, nejsou tady, takže jsi tady vlastně sama. Tak jenom jestli chci říct, proč tady s náma jakoby jezdíš a nezůstaneš třeba někde u babičky nebo tak. Proč radši jedeš s náma mezi dospělí? Jezdím sem na gošárnu proto, abych viděla nějaký lidi, který mám ráda, a abych si mohla poslechnout něco z těchto přednášek, abych se taky třeba něco naučila, i když tomu nerozumím, tak se vždycky někdy zeptám mamky, ona mi to vysvětlí a přiučím se. Přátelé, toto vědomí je v těle fyzickém 7 let. Děkujeme.